Letní kino 13. června to čeká velký festiák, koncert, tu kapel, zábavy všeho. Povězte nám o tom, co to bude, kdo tam bude a co všechno je připraveno. Tak my jsme si na letošek připravili další z festivalů do letního kina. Letos letní kino slaví 60 let od otevření, takže jsme to pojali trošičku velkolepějiš. 13. června od 12 hodin do 11 do večera přehlídka kapel z různých žánrů, proto se to jmenuje Festival napříč žánrů fest. Tradičně to děláme ve spojení s kamarádama z Mostu, se skupinou Carpathia Castle, která je představitelem gotik rockové muziky, a spolu jsme vytvořili nějakou dramaturgii tohoto festivalu. Festival je zaměřený vlastně pro všechny věkové kategorie. Začínáme ve 12 hodin big bandem nebo orchestrem z místní žatecké lidové školy umění Nové těleso, které se jmenuje Little Bit Band, swingová jazzová muzika. Tu vystřídá bývalá žatecká kapela, nyní víceméně žatecko-pražská kapela Boners, a po nich přijdou dvě hvězdy, Morčata na útěku a republikově vyhlášený Krucipis. Pak bude blok, který bude věnovaný tvrdší muzice, gothic rockové muzice, a závěr festivalu obstarají taneční kapela 100 zvířat.